Letošní jarní jednání Republikové rady Asociace soukromého zemědělství České republiky v Mariánských Lázních se neslo zejména ve znamení bilance změn ve strategickém plánu SZP, ale i diskusí o rizicích pro hospodaření v zemědělství v budoucnosti. Pro sedláky z asociace je ale podstatná ještě jedna otázka. Mezi naše nejdůležitější výzvy pro příští měsíce, tak jak i stanovila naše celostátní rada Asociace soukromého zemědělství, je vlastně bedlivé sledování, jak vláda nebo ministerstvo naplňuje své cíle, které si dali do programového prohlášení vlády, protože se ukazuje, že se blíží volební období do své poloviny a že těch věcí, které byly slíbeny, tak není až tolik splněných. A myslíme si, že je to pro udržení důvěry sedláků velmi důležité, aby vládní koalice opravdu naplnila to, co slíbila. Zejména je to otázka snižování byrokracie, protože to se právě velmi diskutovalo, že přes vehementní snahu naší organizace, ale i dalších zemědělských nevládních organizací, se spíše v podstatě jen určitým způsobem drží ten problém s byrokracií trochu na uzdě, ale nedochází absolutně k jakémukoliv snižování nebo zjednodušování, spíš nárůstu. A to si myslíme, že prostě je potřeba, aby vláda k tomu přistoupila opravdu systémově, protože ten současný systém opravdu nevyhovuje a směřuje jenom dalším a dalším povinnostem. A to už je pro naše členy naprosto neúnosné. Řady asociace se na březnové republikové radě také rozrostly o další v pořadí již 41. region ASZ Západ. Sedláci v něm čelí specifickým regionálním problémům, především pak tlaku kapitálově lépe vybavených podnikatelů ze sousedního Německa. My máme teda ty cíle, myslím si, že asi jsme se na nich shodli, to zpracování té produkce, skladování, dobře uchovaný, prostě vyprodukovaný produkce, aby jsme mohli teda tu produkci nabízet k dalšímu obchodu a tím vlastně zkrátit cestu i těch peněz, jo, a vlastně zvýšení ty efektivity, co jsem říkal. A pak je jedna věc, to si myslím dost zásadní, což tady v té asociaci bude zaznívat, to znamená vlastnický vztahy k půdě a její udržení vlastně v českých rukách. Jo, což bez té půdy se to zemědělství do určitý míry dá dělat, ale samozřejmě tu minimální výměru to hospodářství bude potřebovat vždycky a ta půda je prostě nenahraditelná věc v tom zemědělství, ale my se postupně teda přizpůsobujeme a nebrečíme jenom a právě těma věcma, třeba toho zpracování i těch menších hospodářství se vlastně nějakým způsobem držíme na tom území tady toho západního části té republiky. Jo. Abych ani nechtěl jakoby ty protiklady nějak jako zvýrozňovat nebo ten problém, ale určitě bych chtěl zaujmout, aby i ostatní se třeba nad tím zamýšleli, kde třeba v tom Středozemí takový problém není, ale u nás ten problém jako začíná být už jakoby zásadní, jo. Protože některé ty oblasti Chebská i vlastně ty části Františko-Lázeňska jsou pod velkým tlakem vlastnickým vlastně ty německé komunity, která tady za ty léta vznikla a vlastně bude se to svým způsobem do budoucna asi muset řešit, protože my jako tady ty český zemědělci jakoby se snižuje výměra a ubýváme. Jednou z farem, kterou měli účastníci Republikové rady možnost navštívit, byla i farma Pístov, hospodařící v konvenčním i ekologickém režimu. Jaké jsou ale aktuální bariéry pro jeho rozvoj? Legislativa určitě ne. Dneska seženete už ekologický osiva, už je dostatek na trhu. Cena je tam vyšší, výkupní ceny ekologických produktů jsou taky vyšší, ale průsel je, já třeba mám 8 hektarů, ta produkce není tak veliká a není odbyt na to tady. Jo. Nemám skladovací kapacity a není kam to prodat. Hospodařím na 50 hektarech polí, luk, chováme 16 zvířat, masního simentála,
8 hektarů máme ornou půdu, kde loni jsem pěstoval pšenici, letos tam mám ozimý tritikále a jednou za 5 let tam dáváme jetel pro zlepšení struktury půdy a nadělání nějakého krmiva. A celý to hospodářství má teda, jste říkal, na celých 400 hektarů? Dělám i tátovou farmu a tam jsme na necelých 400 hektarech. No. Táta má konvenci teda. Jedním z léta diskutovaných problémů ve venkovském prostoru je spolupráce mezi zemědělci a vedením místních samospráv, například při obhospodařování obecních pozemků. Asi nejdůležitější je přitom najít takový model, ze kterého budou mít prospěch obě strany. Tak my jako starostové a nezávislí máme velkou základnu právě na venkově, hlavně v menších obcích, u menších starostů, ale i lidí z venkova. A myslím si, že pořád je tady hodně možností, jak by mohli zemědělci spolupracovat s obcemi. Takovým tím základním dokumentem obce tak je územní plán. A tady si myslím, že by bylo dobré vždycky komunikovat s tím zastupitelstvem, co jako zemědělci chcete prosadit do územního plánu. Taková úplně základní věc je koncepce uspořádání krajiny. Je to součást územního plánu a dávají se tam nejrůznější opatření a tady si myslím, že by byla výborná právě ta spolupráce. Ono v zemědělci musí plnit některá kritéria v protierozní ochraně půdy nebo v různých zatravňovacích pásech nebo kvetoucích úhorech pro podporu biodiverzity. A obce často mají obecní půdu, která vždycky byla na takových těch nejméně úrodných částech katastru, protože tam kdysi byla obecní draha a páslo se tam. A také obce vlastnily cesty. A ono by bylo možná zajímavé, kdyby se takhle zemědělci podívali, kde ta obec má to vlastnictví půdní a mohli by s tou obcí spolupracovat. Například, že tu bývalou cestu, která vede někde přes pole, samozřejmě vybrat jenom tu cestu, která je vhodná, která to pole dělí nějak rozumně, tak ji třeba zatravnit. A hned má takováto zatravněná cesta protierozní význam. A zemědělec by tím mohl splnit touto obecní půdou třeba podmínku těch protierozních opatření pro dotace. Takže to je třeba jedna možnost. Ta tvorba krajiny, diskuze o územním plánu. A těch možností se nabízí spousta, protože venkov dneska má problém i s obchody s potravinami, které mizí, stejně tak jako mizí hospody, protože to ekonomicky prostě nevychází. Ale zemědělci mohou prodávat svou produkci, mohou prodávat třeba produkci i jiných zemědělců soukromých. Je to prostě produkce nebo potraviny, které jsou zdravé, místní a tady si myslím, že je těch možností ještě hodně. Obec by mohla poskytnout prostory pro nějaké farmářské obchody, zemědělci by se mohli sdružit a v té obci realizovat tu svou produkci. Jak ovšem na Republikové radě také zaznělo, podmínky podnikání v zemědělství jsou a ještě více budou ovlivňovány aplikací cílů stanovených Green Dealem, tedy regulacemi ve jménu ochrany životního prostředí. Je celá řada témat, které se vlastně v evropském prostoru objevují. Chystají se různé směrnice, nařízení, různé politiky, které vlastně rozvíjejí dál ten Green Deal, aspoň podle našeho názoru, a směřují vlastně k dalšímu precizaci sledování povinností zemědělců. Mám na mysli třeba teďka ten systém taxonomie, kdy v podstatě má jít o jakýsi systém pro udržitelné financování a prověřování klimatických a environmentálních cílů, které si Evropská unie dala. A vlastně my se obáváme, že v českém podání z toho může být, ale i v tom evropském, z toho může být další náročná byrokracie, která bude spočívat v nějakém povinném certifikování všech farem. A tady opravdu musíme být velmi dobře připraveni, abychom byli schopni argumentovat tím, že lokálně ukotvený zemědělec s generačním výhledem je už tím, kdo v podstatě plní všechny tyhle ty environmentální cíle. A to si myslím, že bude velký problém tento pohled prosadit, protože zatím se vždycky tyhle ty
tento selský rozum nebo takový ten praktický pohled vždycky nahrazuje nějakým papírem, nějakou bumáškou. Takže to si myslíme, že je jedna z největších výzev, které nás čekají.